Já vás tady všechny srdečně vítám. Karel anotoval, že to čtení by mělo být dlouhé, asi 15 minut. Já nikdy nevím, jaký čas odpovídá kolika básním, tak já jsem si vybral 15, jestli z nedlouhých až zcela krátkých básní. Ty básně jsou z něčeho, co dostává tvar budoucí sbírky. Jsou nové, staré básně nečíst už moc nebaví. A ta sbírka patrně vyjde příští rok nakladatelství Druhé město. Patrně se bude jmenovat Umění vzdychat a patrně ponese následující motto. Jen ten, kdo se dovede trápit pro tuto vadu, může se od ní oprostit. Tao Te Ching. Víš, nedohlédnu. Děkuji vám, já nebudu sedět, řekla a sedla si. Tak tedy sedí vedle mne a jedním okem, tak abych neviděl, že se dívá, sleduje, co tady píšu. Píšu to, co tady píšu, a jedním okem, tak aby neviděla, že se dívám, pozoruju její ruce a kolena a lítka a kotníky a stehna. Je fakt moc hezká. Víš, nedohlédnu, ale tohle mi bohatě stačí. Snad to po mně přečte. Andělé. Kuřecí ráj se jmenuje to řeznictví, které je hned vedle řeznictví, které se jmenuje řeznictví u Richarda. V kuřecím ráji mají tuze krásné maso, též Richard má paní tuze krásné maso a také jeho žena má tuze krásné maso. A někdy si spolu na večeři dají bílé maso z kuřecího ráje a potom Richard své červené maso zasune do růžového masa své ženy a tak jsou spolu nevýslovně šťastní, až náhle letí, krouží nad Prahou, jako by oba už měli křídla. Další báseň je věnována Vandě Heinrichové, kterou mezi námi srdečně vítám. Delirium tremens. Co ještě pokračuje? Tento svět, jenž začasté, zdá se býti dílem spíše ďábla než našeho Pána Boha, leč před lidma tě být nebudu, ale počkej, až přindem dom, ty malé zmrde. Seřežu tě tak, že si týdeň nesedneš. Madam, již dlouho vás tu pozoruji. Již dlouho si na vás tajně myslím, vždy opolední sebehaně. Domníváte se taktéž, že vy a já byli bychom spolu šťastni? Posune si širák do čela a upře oči daleko za obzor. A neřvi, nebo ti ještě přidám. Myslím, že byli. O tom druhém. A náhle ti začala vyprávět o tom druhém. O hladu v podbřišku a zašpiněném ohni, o šklepu rychlejším než jakýkoliv úsměv. Což vážně nevíte, vy, Milane,
že štěstí je jen jiné jméno povrchnosti? Z balkónu přes její vlasy pozoruješ balóny. Vysoko na nebi reklamní akce. Je to jen špička ledovce, shodují se odborníci na utírané děti. Z vedlejšího okna hraje rádio, po nebi sunou se veselé barvy, kolem boltce drobné hrudky pudru. Klec. Přijdou holky, který polikají do pekla? Ptám se. Vtipálku. Samozřejmě i ty, co vyplivují. Vece. A jak ven z klece? Ptám se dále. Ukaž mi tu klec a já tě z ní vysvobodím. Praví. Tady je, pane, říkám. Žádná klec není, podívej. Dí a chytne se mříží. Náhle ožije. A hele, už vozí večeři. Další báseň je věnována mé ženě, Kamile ženaté, kterou tu rovněž srdečně vítám. Bricknerův dům. Je půl páté ráno, odtřídím, přestože střízliv je říjen listopad. Spíš o patro výš, nevíš, co já nevím, co ty. Do okna buší noční déšť. Prosinec. Matka nervózně škube psem, který je ještě štěně. Nechoď do té kaluže, debile! Matka nervózně škube deštníkem, který je ještě pětiletá dcera. Jseš blbá, jak to zase držíš? Matka nervózně škube pláštěnkou, která je ještě jednoroční syn. Neser mě už, nebo ti dám facku. A v zápětí mu ji dá. Prší. Poutník nekonečném. Cítil, že pomalu pozbývá vědomí. Byl jako stín, jako sen pod hvězdami. Krajina uháněla, nebesa padala. Proud tmy, propast hrůzy, pak oslepující světlo. Ranní chlad a lehký větřík vrátili jej do těla. Částečně depilovaná hledá vážný vztah. Mocně ji k sobě přitiskl. Mé erbovní zvíře je strom. Slečno, máte krásný anakolut.
Slečno, v kolik tady končíte? Slečno, všechno jsem zapomněl a co jsem nezapomněl, to jsem popletl a propil. Slečno, mé erbovní zvíře je strom. Slečno, je to už dávno, ale vrátím se. Kvůli vám se vrátím zpátky do oslepujícího světa živých. Kratochvíle. V čekárně si krátil chvíli rozpomínáním na pohlavní orgány. Některé si ještě dokázal vybavit přesně i ten pocit. Čas ubíhal a nastalo dětství. Pahorek, hráz a propast beze dna. Učitelky si naschvál neholily nohy. Ledově přísné s ratanovými rákoskami a dlouhými slonovinovými špičkami, z nichž před tabulí zasněně kouřívaly, vysvětlujíce zcela novou látku. A jak po nás loupali očima pod portrétem mocnáře, který ty jejich župánky a podvazkové pásy taky žral. Moře pleská obok lodi, vláhli dopis nejistým písmem. Nechceš se mnou chodit? Víš, já nejsem šťastný. To nevadí. Práce se světlem. Na svahu se pasou ovce, okusují kůru stromů. Po stébla leze mravenec, za sebou táhne svůj stín. Napřed tichý smích, vzdech, sten. Pak tvář zkroucená rozkoší. Nehybné slunce se schyluje, kloní se nehybné slunce. Položit se podél stínu, cestou nikam. Nebreč. Bledá tvář, němá tvář, žádná tvář. Letní sen. Na zítce u Vltavy parta teenagerů pije vodku z flašky a všemu se drsně chechtá. Holka v černých punčochách a černých martenskách sedí tak, že její vidět rozkrok, nedokážu se tam nedívat. O kousek dál Nobel svatba na Žofíně, blesky fotografů, úsměvy slzavé, rodičové zjihlí, a ženich s nevěstou, jako v nebi, tak i na zemi, tančící na Here Comes the Sun. A v cípu nejzazším, tam, co je půjčovna šlapacích labutí, s nápisem zavřeno, leží dva muži bez domova, jeden mě pozoruje jedním okem, druhý mě nevidí už ani tím druhým, neb přebral okeny a usnul navždy. Vracím se k holce v martenskách, prosím její kluky o prominutí a odvádím ji navždy do svého života. Když ji za pár let vracím, kluci už tam nejsou. Další báseň je věnována Ivanu Bernišovi, jehož bych mezi námi také velmi rád přivítal, nebýt toho, že tu není. Sedí u stolu.
sedí u stolu, čeká na ženu, píše báseň, zabíjí čas. Zabíjí čas čekáním na ženu, která, jak proslýchá se, nikdy nepřišla. Předposlední báseň se jmenuje V čekárně. V čekárně velké fotojí cnu, jícen vypadá trochu jako vagína, vagína vypadá trochu jako jícen, všechno vypadá trochu jako něco jiného. Proti mě paní, která vypadá jako svatý Mikuláš se sádrovou nohou, vytahuje z kabelky mou poslední sbírku a odhazuje perlu. Zde by báseň mohla skončit, ale nekončí. Dáma odhazuje plnovous, je krásná a začíná deklamovat. A báseň poslední se jmenuje Umění vzdychat. Umět přijít, umět zůstat, umět odejít. Umět se s tebou smát a umět sám vzdychat. Slyšet porno i ve slově básník. Umět být sticha. Děkuji vám. Milá Ohnisko, Miláne, moc děkuji. To je vlastně druhý vystupující na večer Brněnského krátkého spolu. Dalším umělcem, který...